Dodnes si pamatuji ten zvuk, když nám maminka dávala nějakou dobrotu. Vybavím si chuť dětství, máminu náruč, krásné chvilky spolu. Snažím se, aby i moje děti zažily to samé. Slyšíte ten zvuk? Skleněný obal je ekologický a neškodí přírodě. Proto jsou mojí volbou výrobky ve skle od mlékárny Bohemilk. Bohemilk. Ve skle a z Orlických hor.